Sokeres. Hele, zastav se. Co děláš, more? Ale já jsem tam s kamínikem. Kam ty chceš, nikam nejdeš. Však mě pozvali, já mám vstup. A mě to nezaví, paní voce. Ty vole, a když jsem se byl jenom vysrama, nemáš vstup, mazej. Mě jít dál do piči, já jsem tam s kamínikem, on mě nenechá pustit. Vy, voce, co se tady děje? On mě nechce pustit, půjdeš do piči. Prosím tě, já patřím ke kapele. Ty? Jo. Tak běžte. A ty pojebeš mámu. Za to, jak se to je? Říkáš, že no, tak tě jsem nechtěl pustit, ne? Rik ta hlava gážovská. Ale prosím tě, přestaň. Jsme kamarádi už od Plnická. Ale to, že ti jebu mámu, to neznamená, že jsem tu kamarád. Ale kam, když budu, já jsem si dělal sranu do bídziga, tak už chvíli stůj, čuráku.